Dámy a pánové, pohodlně se usaďte a vychutnejte si zlatý hřeb letošní motosezóny. Čeká nás zápas o šampiona super těžké váhy. V modrém rohu se nám představí pohroma české motožurnalistiky. Hurikán Bude! V rohu červené k nám přiletěl až z Bavorska německý Luftwaffe BMW R18 Transcontinental. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Bohužel, s touhle masou železa se nedá soupeřit. Takže házím bílej ručník do ringu, odhazuju rukavice a pojďme se radši věnovat tomu, čemu máme. A to je představení tohodle toho grandiozního německého cestáku. Co je na něm úplně to nejzajímavější a to nejpodstatnější, tak to je ten nový boxer, který je v podstatě asi největší a nejsilnější vyráběný plochej dvouválec vůbec. Zdvihový objem 1802, přesně řečeno, kubických centimetrů v dnešní době nemá vůbec konkurenci a je to už na první pohled ohromný ingot. Je to vzduchem a částečně i olejem chlazený a už když se na něj podíváte, tak z něj jde až strach. Pokud jste někdy sledovali trochu box, tak mě osobně to připomíná šampiona super těžký váhy Erika Butterbeana Ashe, což byl ohromný pořízek, který měl 170-180 kg. A vypadá v ringu spíš, že utek někde ze soutěže jedlíků, ale jakoukoliv horu masa jste před něj postavili, tak ji prostě převálcoval a končilo to většinou krokautem a dobrou večeří pro Erika. To je přesně tenhle ten motor. Jelikož ho zasadili do takového ohromného cestáku, tak v podstatě ta paralela s tím Butterbeanem tam mi přijde ještě vhodnější. Jak jsem řekl, máme tady ten 18-stovkový dvouválec, který má výkon 67 kW při 4750 otáčkách, což se nemusí jevit papírově jako nějaká ohromná astronomická cifra. Ovšem, když se koukneme na kroutící moment, tak ten je 158 Nm v 3000 otáčkách. A v rozmezí mezi 2000 a 4000 vám prostě neklesne pod 150 Nm. Takže to má tah jak lokomotiva. To samozřejmě celý to monštrum, když tak na něj koukáte, tak váží 427 kg. A to není pro žádný houžvičky. Ten boxer, který pod váma, žije vlastním životem a má neskutečnou páru, tak spolu s tím dlouhým rozvorem dělá opravdu to, že ta motorka těch 427 kg je neskutečně cítit. Celý ten celek působí neskutečně předimenzovaně.